Tak možná, že teďka někdo nebude ani rozumět, někdo se bude bavit a někdo bude zírat. No, v každém případě řeč bude o brněnském Hantecu. Je tady betelný host v tuto chvíli a je tady Honza Žanek Hlaváček. Čuskemo. Zdary z Kalosti, ahoj, věruš? Honziku, ahoj, já ten Hantec až tak neovládám, takže já budu mluvit česky. Ale jsme rádi, že tě tady opět vidíme. To zgomneš. Já jsem taky fest natěšený, že jsem mohl do čtyřech a do té betelní bedny tady, na tom Bystecu. No ale poslouchej, Kemo, ty v betelní bedně, ty v BTV budeš mít pořád. No ten nebudu mít jenom já, budeme mít s Liborem Machatou, mým souputníkem, a bude se to jmenovat pravděpodobně Hantec s hrou, kdy řekněme ve 12 lekcích o 12 průřezových tématech budeme seznamovat lidi s konverzačními tématy v Hantecu. Takže když protože brněnská bedna BTVčko je po celé republice, že ho kmání, tak když ti cizinci do Štrecha a do Štatlu, tak aby se domů dohantírovali taky vůbec, takže tam bude na policajtech se švestkama, tam bude v Palermu, jak si objednávat chálku, v nemocnici, kdyby se ocitli v nemocnici, jo, tak jako ty různý choroby, jak to řešit s těma lékařama, že jo. To a ty jsi měl takovou podobnou tematickou takovou brožurku? Z toho vychází. Tam je 7 témat a tady to by mělo být 12. 12 dílů teda. Ano, 12 dílů, krátké, které vlastně bude konverzační, zahájí se anekdotou, pak vlastně nějaký úvod a pak bude to konverzační téma s titulkama, plus tam bude možná nějaký animovaná záležitost a bude tam písnička a máme takový nápad, že by tam mělo být vlastně mělo být vzniknout 12 tematických písniček, které by měly mít společného jmenovatele jednotný refrén. To znamená 12 různých melodií, ale refrén pořád jenom jeden, takže se naučí člověk jeden refrén a 12 písniček jenom poslouce a budu mít 12 zvonků Hantec. Tak to jste dobře vygomali. To je pěkné. No a vy, jako, jak to bude koncipováno? Vy budete jako někde sedět v křesílku, v kavárně? Nebo budete právě v tom špitále, S minimálními prostředky a za rekvizitama si vystačíme v jakémkoliv prostředí. Jako pravdě, už to tak jako nechci zase prozazovat moc, jako, ale bude mít rekvizit. My jsme teďka už dělali doma a zkoušeli pilota jako z hospody, takže Libor Hostinský měl tu čepičku a zástěru úžasně. Jako, my jsme pak nemohli dělat, my jsme se furt smáli. Takže... takže 12 dílů, 12 prostředí. Ano, 12 prostředí. Ale je to, říkám, je to práce na celý rok, postupně nedá se to. Zatím ještě to cizelujeme, jako, aby to bylo a potom jakým si. Ještě na tom nemakáte, jako, že byste to točili? Makáme na tom, už jsme si to točili doma, jak blbě vypadáme, že jo, aby jsme viděli. A tím pádem víme z toho obrazu, co zlepšovat, jako, aby se potom sem na čistý natáčení přišli už úplně ready a nezdržovali profiky tady. Jo, takže my vlnu z Brna vyklidíme na chvilku a vy tady sednete a uděláte tady z toho zásadě, prostě hospodu. No, každý měsíc jeden díl, nějak si myslím, tak jako... Jaká stopáž je, jak přemýšlíte o délce? No, vy jste tak mezi 6 a 8 minutami, něco takového kratičkého. No v podstatě, jak bylo zdarek, jak jsem měl z brněnského štatlu, tak v podstatě chceme na to navázat, ale úplně jinak, v obdobné stopáži. A ta stopáž toho zdarek, jak jsem měl ze štatlu, je taková, jaká je, takže si říkáme, protože nemůžeme ty posluchače šokovat Hantecem, ty, kteří to třeba to nemají rádi, tak že jo, 20 minut to by nepřežili. No v každém případě, od kdy se teda můžeme těšit na ty první díly? No nevím, já počítám, že snad, když dobře dopadne, tak na jaře. No. No, tak. Takže odjede vlastně. No, třeba. Tak to je betelná záležitost. A o čem bude první díl, už víš? No, pilota děláme v Palermu. Jako v hospodě. Pardon. Že tam přijde borec a vaří, že konec je nějaký volnoběh, že tam je, že jsou tam volný židlochovice, že může hodit cicnu a teďka pivonošovi, aby mu dovalil futrcanc, že jo? Jídelní lístek, víš, Věruško? A na chálku a on tam, a dokonce máme sebou, i to prozradím, máme sebou neživou partnerku. No, protože aby nás bylo víc v té hospodě, zase nechceme plýtvat hercama, protože my jsme si netroufali se oslavit, tebe to bylo dobrý, jako my se tomu nebráníme. Jako, a ona si bude objednávat manželí objedná nealkoholické pivo, neživé partnerce, a ona bude teda nadávat, a on právě říká, nemusíš kouslovat z babiaca, protože budeš řídit, a kdyby tě nakořenovala plíš vestky, tak bys měla noty v čistírně, že jo, to známe ten obrat. Tak když to nebude Věra, tak co to bude hrát tam? To bude nafukovat pana, nebo... No, taky mě to napadlo. Nás to napadlo. Když prechčí. Napadlo nás to taky, ale právě jsme si říkali, jestli by brněnská televize do toho šla, do ty nafukovací pany.
tam z těch erotických center, že byl by to výborný, takže možná zatím něco plíšovýho většího, jako no, možná. Nějaký medvěd. Ale třeba se i ta pana třeba se, když to schválí, jako proč ne? Jako. No a tak to je velká atraktivní pozvánka na ten pořád. To jsme tomu udělali nádhernou anonci a promo si myslím, tak na jaře to možná vypukne. No, ano. Intenzivně se tím zabýváme. No ale ty jsi k nám přinesl nějakou knížku. Já jsem přinesl Trapasy v Hantecu. To je Bichla, která vyšla už před 2 lety, ale my jsme udělali tu velkou chybu, že jsme ji křtili, původně to bylo naplánovaný s Petrem Novotným, měl být kmotr v Las Vegas, ale když jsme odlítali do Las Vegas, tak se stalo to, co se stalo, že ho ta sklátila ta mrtvice, tak to křtil Jev Kratochvíl s náma a Lenka, ale my jsme to křtili ve Vegas a úplně jsme zapomněli na Brno, takže ta kniha existuje. My jsme křtili v Las Vegas, ne na Las Vegas, tedy. Ne, opravdu jsme to křtili Las Vegas, sypali jsme to žetonama, pak po druhý jsme to v Los Angeles na chodníku slávy. To je všechno výborný, ale nekřtili jsme i tady. Taky vesnice měli přednost před štatlem. Dobře, my jsme si říkali, že to bude for pro ty tisky, ale to je zase blesk a tak dál v tom práglu. Ale v Brně jsme to nechřtili, tak jsme to s Jefem Kratochvílem na Šelepce na Tekutým kapříku dohnali až teďka, na Štědrý den. Tak teď je křtěná teprve v Brně byla, jako jo. Jako, tak novinkově teď pokřtěný na kapříkovi. Ale existuje to. A ta Bichla je zajímavá, tam jsou tam opravdu Trapasy v Hantecu, reální příběhy a jako bonus té knížky je, protože se mě podařilo zblbnout do brněnského Hanteca nejen Petra Novotného, ale i Františka Ringo Čecha. A ten se potom, když si nechal ode mě přeložit pár frází, které ho velice zajímaly, tak říká, to je úžasný Hantec, je úžasná mluva. Přelož mi do Hantecu moje některé obrazy, respektive příběhy těch jeho obrazů, protože málo kdo ví, že ten nejznámější obraz v České republice o těch zvířátkách, všichni znají obraz, ale málo kdo ví, že ten obraz má svůj šokující příběh, protože ty zvířátka ji neobdivují jen tak pro nic za nic, protože se to muselo nastat a nějak se ten orgán v tom lese musel ocitnout. A to popisuje Ringo Čech a já to překládám ten příběh do Hantecu. A v čem je to slušnější teďka? V češtině do Hantecu nebo v Hantecu? To nerozumíš. V Hantecu to, Hantec je milosrdnější, protože havěč šmíruje mošnu, není tak strašný, jak kdybyste to řadili v originále ty zvířátka. Jasně. No a jak to dopadne s tím, co leží v tom lese? No, že to hajnej to nenajde a najdou to jenom zvířátka a nechají si to, protože říká, že tak vzácný artefakt nemůže vlastnit jenom hajnej, to je věc, která musí náležet všem, takže všichni zvířátka v lese to mají ve společném vlastnictví. To je tedy příběh. A užívají si. To je tedy příběh. Takže to v této knize najdete jako bonus, plus ještě několik šokujících ringových obrazů. A nově pokřtěná knížka konečně v Brně, v Moravské metropoli, teďka na Tekutým kapříkovi. Ano, ten byl poprvé, jestli se nepletu, v novým, jako v interiérech nových. Ano, v nových interiérech, no, akustický. A po 40 letech, ne? No, po 40 letech. A bylo to pořád takhle tradiční, nepodepsalo se to takhle? Naštěstí je to pořád tradiční. Partia se víceméně dokonce i rozrůstá, snad, protože říká, že kolem 200 členů tam bylo. Jo. No, takže program klasický, že jo, jak v Hanteců, tak písních českých i anglických a každý tam z těch chlapů něco předvede, aby nepřekážel doma. A 200 chlapů tam je, jo? Tak bajvočko, no. Mezi 170 a 200. No a počkej, to, že tam je 200 chlapů, znamená, že těch 200 chlapů se tam sejde jako proto, že tam chcou jenom chlapy, anebo proto, že ženský tam mají vstup zakázán? Tam mají vysazenou stopku ženský. Fakt, tam, no jistě, to je mužská záležitost. Kapřík tekutej. No to já vím, že to je tekutej kapřík, ale nevěděla jsem, že tam mají ženský stopku. V roce 74 byl poprvé v Bohemě brněnský, byl tehdy v Bohemě. Franta Kocourek, Rudy Komanda nesměli chybět. No a teďka to je vlastně už 41, ale je to 40 let teda, nebo 40. A to je právě proto, aby chlapi se nemotali doma těm babám, že když oni vaří. Takže já vždycky jsem říkal, já vždycky zamorduju fišlu doma, řachnu kapra mezi baterky, naporcuju, hodím keře do stativu, dám tam svíčky a mažu na šelepku na 11, ve 13 hodin je v Kratochvíl, vyfotí všechny zúčastněné té tradice, že jo? No a potom někteří valí ho domů, někteří nevalí ho domů, tradujou se příběhy, že nejmenovaní umělci, když si v dějinách, že přišli třeba až na 3 krále doma. Já jsem myslel, že řekneš na Štěpána. Já jsem taky myslel, že jsme dokonce prý Neboštík Berný říká, nebudu jmenovat, ono jmenovat a já nebudu jmenovat umělce. Takže na 3 krále se traduje. Jako. Tak to je
To je slušná traťovka. Slušný výkon. To je teda hodně těžký výkon. Ale vlastně ono to je legendární, známá akce obrovský v Brně, ale ona je jenom prozvaný. Ano, to je prozvaný, ta funguje na nominování, že vždycky stav... Jak to funguje? No? To funguje to tak, že nějaký člověk z té sajtny řekne tomu vedení, tehdy to byl Bernátkovi, teďka vlastně jo, vedení té šelepky, mám zajímavého člověka, ten by se k nám pasoval a oni to po nějaký schvalovat se pošlou e-mailem, třeba teďka už jo, pozvánku a tak dále. Jako. Takže správně je to akce, která je založena na nominaci stávajícího člena. Takže to, kdybys zahrála teďka v tom seriálu novým BTV? Naučila se pár na šprchčela pár slovíček. Ne, já nominovaná nebudu, já jsem ženská. Ne, počkej, a jo. No ty nebudeš, jedině, že bys postoupila plastické operace. Jedině tak ty. No. To by skončila si, jak tam ten obrázek v tom lese. Ano, ano. A pak by se dostala na kapříka. Na kapříka. No a ne, a je to krásná, to je úžasný zážitek, neopakovatelný. To už bys nebyla koc teda. Kod ze štatlu. No. Bys byl betelný borec ze štatlu. Betelný borec. Přebochlej. Přebochlej kocor. A ty bys o mě napsal anekdotu. No jistě, že jo. No. Třeba bys tě zařadil do svých chystané knihy. Ano, co pak chystáš? Na tento rok by to, kdyby se to podařilo, tak na vánočním trh 50 odstínů Hantecu. O pozor! O, tak pojďme si tam povídej. On to zní jako pikantně, těch 50 odstínů Hantecu, ale fór je v tom, že chci oslovit 50 různých osobností, jak hlavně z Brna, tak i mimo pražský, a napsat jejich příběh o tom, jak se seznámili, nebo jak kolem nich šel Hantec, nějakou příhodu, plus co cítí Hantecu, jestli se jim to líbí nebo nelíbí. Logicky, když je to zajímavý, tak oslovím jim ty, který, nebo napíšu ty, kterým se ten Hantec líbí. Ale pochopitelně. To nebude tak, jako. To nebude, ano, tak. No a jako jo, příběhy, protože mám tam třeba rozhovor s Petrem Novotným, který se s ním kdysi dělal pro nějakou telku, a tak ten já vlastně přepíšu do toho, protože on mě vykládá hezký zážitky s Frantem Kocourkem, jo, a takový ty, já nevím, přes Donutí a přes i toho Ringo Čecha, přes různý, a nesmím opomenout i brněnský, je fakt na to chvíle. Kdo chtěl dostat tak do těch 50 odstínů? To je hodně 50. Všechny možný, dokonce i ženský, protože se říká, že je genderově nevyvážený ten Hantec. No, já si myslím, řekla. Ne, my v fanklubu brněnského Hantecu máme přes 4000 lidí a je tam určitě polovina ženských. A když ženský spustí Hantecem, tak je to krásná práce. Jo. Takže já to chci vyvrátit, teda ten mýtus. Kocoři hi-fi taky umí. Kocoři hi-fi taky šprechtí o Hantecem. Já tam právě máme jednu paní, která řídila šalínu, a to furt vykládám dokola, a ona v těch 70. letech jezdila se šmirklem. A i teďka jsou důležitý ty uniformy, jestli ten dopravní podnik na to potrpí. A tehdy prej byla těžká teplotechna, jako byla hicná, jo, bylo vedro, a ona prej jezdila tu 17. k tomu brněnskému hřbitovu, tam ke kremačce. A když bylo to léto, tak říká, proč já bych se měla pařit v té uniformě, tak prej si vzala tričko, normálně na volnoběh, to je bez té podprsenky, a mincle, a že lidi jsou zlí, a i v tom roce 73 prej normálně nedorazila na konec traťůvky, prej normálně někde tam na Mendláku předjelo auto a lidi udali a vysadili potupně ze šmírklu, aby byla nahrazena a musela se jí domů převlíct. Tenkrát, jako, že v roce 73, neměla uniformu, 4, no. Neměla rovnou šatu, šla na volnoběh, přitom cestující se to zjevně muselo líbit, že takový kocor, blondětý Harry zrovný do půlí cemru. No. A tak jako jsem viděl fotky ještě. A to si stěžovali teda pravděpodobně? No, nabonzovali někdo. Nabonzovali ti, no. Co jeli tou šalinou, a, nebo jeli okolo? Oni si vystoupili, zavolali dopravní podnik. Ale to asi ju nenabonzovali borci. Asi chlapi ne. No, to je asi, pravda. Ty nabonzovali babi. Jestli měla, měla blondětý vlasy až dolů a byla na volnoběh, jak říkáš, tak. A to mě nenapadlo, že no, zatím možná byli kocoři, že? To byla nějaká jak kolegyně. Říká, Ringo, jak říká, taková ta škaredá s knírem, s bradavicí a s malým pindíkem. Co nás ještě čeká s tebou v roce 2016? Co tě napadá? No, mě napadá klasické vystoupení. Nejbližší bude 6. února v Hetriku na Vinohradech s Liborem Machatou Škola Hantecu klasická. Potom koncem února nebo začátkem března nějaká Lightnerka bude určitě, kde budeme vystupovat spolu s Bojánkama, s kapelou. No a potom určitě nějaký ty festivaly a pivní slavnosti, snad i na tom Freiplatzu v Brně se probujeme zase jako nějaký ty slavnosti jídla, piva, čeho si to bývá, že jo.
A dostává se Hantec i mimo brněnské štátl? Stává se, že vystupujete třeba i někde za hranicema moravské metropole? No, samozřejmě zvou si nás, byli jsme v jižních Čechách, krásné výlet jsme si udali do jižních Čech, do Bohdalova, kde jsme si pro jednu skupinu Čechů udělali dokonce unplugged vystoupení s Liborem Machatou. A to bylo fakt 25-30 lidí u jednoho velkého stolu a to vystoupení jsme natáhli asi na 2,5 hodiny, protože jsme vykládali písničky, jeli, oni ty celý zlý koukali, ale jako v dobrým a měli nás rádi, my jsme měli rádi je a bylo to krásné večer a hrozně dobře, srdečná atmosféra, bylo to hercně. Mm-hmm. A pozvali si vás někdy třeba do Prahy? No do Prahy jezdívám já sám. Zase s tím Liborem, že to je, já právě říkám, že Handecové vystoupení my děláme buď to naučný s tím Liborem Machatou, který ilustruje všechny ty mý knížky. Já vždycky říkám, já mluvím v Handecu a on v tom Handecu úžasně ilustruje. Ale my děláme takový ten pořad, kde je potřeba, aby ty lidi poslouchali a jako soustředili se na to taková klubovka. A pak jsou takový ty akce typu, já tomu říkám prutokáč, takový ty různé slavnosti, kde prostě je pódium, tam lidi popíjejí, jsou na náměstí, baví se, ale nesledují ty slova, což je škoda, takže tam vlastně jezdím s Hantecem já na half playback ty Hantecové písničky, jsem tam řeknu nějaký vtip, ale prostě ta stopáž toho mluveného slova musí být tak do těch maximálně 2 minut, protože ty lidi neudrží pozornost a jdou se tam popíjet a bavit. Jasně. Takže prutokáž dělám sám a když jsou klubovky a má to mít hloubku a myšlenku, což mi rádi, ale tak jezdíme s tím Liborem do toho komponovaného pořadu Škola Hantecu. No a asi v tom letošním roce 2016 to bude mnohem víc lidí rozumět brněnské hantýrce, protože se setkáme právě s tím tvým pořadem tak. I u nás tady na BTVčku. Té brněnské bedně, tak se na to těšíme. Těšíme a se přejeme moc. Hezké nové jar, 16. No, Savana Hockna. No, díky, že přišel a tady na Sicnu si sedl. Právě, já taky vám děkuji za pozvání, hrozně rád jsem do Štorech, ale všem posluchačům vaší betelí brněnský bedny BTV přeju betelné novodurové jar, 20 kg 16 kousků, hafo Štígra, lajvku ve Vatůvce, žádný chabrusový války, a ať jste zdraví, Kalosci. Díky. A kam klapeš teďka, prosím tě? Teďka jdu zase házet rachovku na vantnu do školy. Jako. Tak čau. Díky, ahoj.